Jirku. Nádherný košík! Odstartovali! Košík!
8 pro. Tak start v pořádku. Je odstartováno!
Krásná základna, košík našroubovaný jde do kádě. Vypadá to moc hezky. Krásné proudy vpředu a 21.36. Košiček na podruhy. Na výsledný čas mladšího. Já se bojím nejhoršího, že to nemáme úplně spojené. A 21.49 pro... Krásný start, parádní košík, který je obrátě a vkání. Uvidíme, jestli vlevo budeme dostatečně blízko, aby jsme srazili. Aj, to nás bude mrzet. Jo, snad to vám dostat problém pro pohodě, v pořádku. Yeah.
22.54. Start na jedničku. Krásné odběhy dopředu. Aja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 j
Krásné sestříky, ale bohužel... Tak start v pořádku. Krásný košík, lehce nám to trhne na děliči. Ale všechno jsme pospojovali, teď už je to ne... s tím doběhnout na určenou značku paráda. A 23,6 pro Lipník, zaslouží váš potlesk. Je odpískáno, start proběhl v pohodě. Na základě se trošku bouluje. Pošel se tady trošku bouluje. Start v pořádku. Košiče bohužel 20. Start proběhl v pořádku. Vzadu to vypadá taky pěkně, ale tam bojujeme trošičku s rozdělovačem. Ale to se všechno dožene. Napravo. Start v pořádku. Košík na podruhé, trošku ale mašina na to se všechno dožene. Lehké problémy na právo, ale se to všechno dožene. Uvidíme, jaké budou sestříky. Trošku jsme bojovali s novým terčem, ale... Start v pořádku. Košiček pěkně našli. Zatleskáme.